S loňským rokem, kdy se obměnilo vedení, už se rozjely nějaké změny v galerii, které budou právě letos markantní, viditelné, a je to třeba to, že přidáváme výstavní prostory, bude tady nově 7 výstavních prostorů, jeden z nich bude dole ve foaje, místo, které všichni návštěvníci velmi dobře znají, kterým procházejí, se vlastně promění taky na expoziční prostor, a zároveň tady ve 4. patře se prostor rozdělí a vzniknou tady 2 oddělené galerie, jedna bude bílá kostka a druhá bude černá kostka, kde budou probíhat projekce, videoart a tak dále. A zbytek vlastně toho prostoru jsme pojmenovali galerie Prostor, protože to bude takový jakoby variabilní doslova prostor, se kterým budou moct umělci porůznu pracovat. Jaký je časový harmonogram těch změn? Kdy k ním dojde? Tou největší událostí, která tenhle rok odstartuje, bude 27. únor, kdy proběhnou 2 vernisáže najednou, což je taky novinka. Vlastně bude tady vernisáž Matyáše Chocholy v prostoru, který bude mít výstavu, lépe řečeno instalaci Dějiny lidstva, která se bude týkat právě vlastního jeho osobního pohledu na dějiny. A druhá právě bude Petra Malinová, její výstava Z úcty k hlíně, která proběhne v galerii Bílá kostka, která právě půjde spíš do takové té intimity a přírodna. A samozřejmě ještě předtím, než diváci nasají tu novou atmosféru, tak je možnost shlédnout výstavu, která je tady do 2. února, a jsou to Orlické hory, krajina skrytá uvnitř světa, a reflektuje vlastně pohled na krajinářství Orlických hor od konce 19. století až po současnost.